Mnoho nevyléčitelně nemocných nebo věřících lidí naléhavě čeká na konec dubna. Do Prahy přijede údajně zázračný léčitel Ben Hinn. Pastor vyprodává haly po celém světě. Na své show údajně léčí beznadějně nemocné nebo invalidní a od svých příznivců na konci vybírá velké peníze. Je to podvod nebo se na těchto obrovských setkáních opravdu dějí zázraky? Zjišťoval to Jaroslav Mareš. Měl jsem úraz na koupališti v létě s tím, že jsem dost nešťastně uklouzl na schodech, když jsem nevycházel, ale přímo vybíhal z vody. Petr Hloušek si pádem na koupališti zpřetrhal vazy v koleni a utrhl meniskus. Koleno se nehojilo a lékaři proto naplánovali operaci. Petr ale nechtěl čekat a navštívil křesťanskou konferenci. Tam podle svých slov zažil na vlastní kůži zázrak uzdravení. Odešla bolest, odešlo všechno, můj mozek se kroutil, nemohl jsem rozumem tomu nějak jako neuvěřit, ale pochopit, co se stalo. Ale věděl jsem, ještě jsem to zkoušel, schválně jsem si tam na podlaze pořádně na tom koleni, já nevím, zatancoval break nebo jak to nazvat. Omezení hybnosti i trýznivá bolest byly prý okamžitě pryč. Petr Hloušek zrušil operaci a podle svých slov si upevnil svou víru. Petr Horvát je také věřící, na svůj zázrak ale teprve čeká. Když jsem byl malý jako dítě, tak měl jsem nějakou prostě těžkou operaci, která se nepovedla. Petr Horvát má ale problémů daleko víc. Démona gamblerství v sobě porazil, s alkoholem stále bojuje. Boj se závislostí na nikotinu ale prohrává. Já prostě očekávám hlavně taky to, že přestanu kouřit. Petr Horvát tak věří, že setkání s evangelickým kazatelem na konci dubna mu zázračné uzdravení i nápravu přinese. Petr Hloušek si je zázraky natolik jistý, že na konferenci zve těžce nemocné lidi ze svého okolí, kteří podle něj zázrak opravdu potřebují. Když nestratím tu víru, věřím tomu, že Duch zasáhne, Duch svatý zasáhne. Zázrak je to, co je pro Boha normální a pro náš rozum nepochopitelný a strašně vzdálený. Dějí se na křesťanských shromážděních skutečné zázraky? Akci budeme sledovat s kamerou a o každém zázračném uzdravení vám přineseme zprávu. Jaroslav Mareš, Prima FTV.